Moji milí přátelé, v loňském roce jsme vám ukázali, jak si vychutnat pojádné kjušovické pivo. Teď jsme si pro vás připravili pár dobrých jád a návodů, jak si udělat pojádné kjušovické Vánoce. Dnes vás naučíme, jak si postavit opravdový vánoční stromek. Protože Vánoce bez stromku, to je jako pivo bez pěny. Nebo ženská bez problémů. Bez legiace. Dělám si srandu. S touhle polskou umělotinou ze supermarketu to nepůjde. Náš stromek bude český, 100% přírodní a kvalitní. Protože si ho postavíme z kjušovického pivečka. Pojet se Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívej mi přátelé. Potřebujeme 184 lahví, pojádný kjušovický desítky a dvanáctky. A hlavně hodně trpělivosti. Protože postavit takovýhle stromeček, to je jako udělat pojádný pivo. Potřebujeme čas a poctivou práci. Tak ještě hvězdu. A hlavně, ať nám to nespadne. Protože to by byla katastrofa. Jako když vylejete akvájko. Tak. Ježíšku, já jsem připravený. Tak co? Není to kjása, pajáda, nádheja? To budou konečně pojádný kjušovický Vánoce. A píště. Píště se naučíme vajit kapia na čejným kjušovickým pivu. Abych nezapomněl. Návod, jak si postavíte na ten kjásnej stromeček, najdete na www.kjušovice.cz. A jo, píšte jako jo.